V současné době je ve Velkém sále Hlineckého muzea připravena k otevření výstava Stoleté liže, mapující uplynulých stolet organizovaného lyžování v Hlinsku. Bohužel z důvodu vládních protiepidemických nařízení nebylo možné výstavu ani otevřít a ta tedy zatím stále čeká na své návštěvníky. Jako malou předochutnávku z expozice vám zatím nabízíme reportáž o velice zajímavém exponátu. Tím je model takzvaného areálu zdraví v původně zamýšleném rozsahu. Tento záměr vznikl v 70. letech v době, kdy jižský areál disponoval dvojící upravených sjezdovek a vleků. Studie areálu zdraví byla projednána v době, kdy hlineckému místnímu ližerskému oddílu předsedoval pan Karel Hašler, který byl také duchovním otcem celé myšlenky. Na fotografii z roku 1972 můžete Karla Hašlera vidět u hotového modelu. Autory projektu a vystaveného modelu byli architekti Jana Jíchová a Jiří Jiroutek. V areálu neměl chybět vedle sjezdovek také skokanský mostek, dále sáňkařské dráhy, sauna, průtokové koupaliště či fotbalové hřiště. Samozřejmostí bylo i dostatečné zázemí v podobě ubytovacích a parkovacích kapacit. Areál měl tehdy zajišťovat sportovní vyžití hlineckých občanů celoročně. Již tehdy se počítalo s přeložením silnice 1 34 a jejím odklaněním zhruba v místech dnešní veselky směrem na obec Studnice a dále místní části Blatno, což by umožnilo prodloužení obou sjezdových tratí. Slavní silnice 1 34 měl vzniknout koridor pro pěší, kterým by se lidé z Linska do areálu pohodlně dostali. K realizaci ambiciózního plánu ale už nikdy nedošlo a jeho zamýšlenou podobu si tak můžeme připomenout již pouze prostřednictvím rozměrného modelu v měřítku 1 k 1000. Jednotlivé vrstevnice jsou na dřevěném podkladě vytvořeny z nabarveného kartonu, stavby zhotoveny ze dřeva a na doplnění krajinných prvků jako stromy a keře bylo využito přírodního materiálu, jako jsou olšové šištičky či zrnka nového koření. Model byl ve zdejší muzeu před plánovanou zimní výstavou kompletně zrestaurován a nyní je připraven oslovit návštěvníky v plné kráse. Nezbývá než doufat, že se situace v dohledné době zlepší natolik, aby se muzea a galerie mohla opět otevřít návštěvníkům a také, aby zima brzy dopřála lyžařům příhodné sněhové podmínky. Reportáž o samotné výstavě přineseme aktuálně před jejím otevřením.